to die. Je. Díky za zabití. Jo, já jsem tě, ups. Tak a tam už nemůžu, protože tam zase... A tam jsem tě hodil krompáč, tam dole. Ah, bože, zombie. Kde je krumpáč? Au. Mám ho. Tam někde. Porti se, rychle. Dobré, mám věci, mám super, všetko, dobré. Za tebou. Kde za mnou? Aha. Já už nevím. Co máme robit? Počkej, pasa. Stůj a to tady... To se nedá zapchať. Dobrý. Oh. No, dobré. Teraz kde? Kam? Ako? Kedy? Hlavně jak jsme se tady objevili, to jako nechápu. Já nevím, trošku. Zrazu se pod tebou se spravila děra a jsi se prepadl. Hejte! Lidej, pomoz mi! Já mám 58 toho Rotten Flashe. 58? No. Já mám 18. Počkej, pozor, já si vystoupím nahoru. Vat. Cože? Vat, počkej. A dobré, už jsem se zlákl, že ti nejde plesovat. Tak a porti se. Ne! Dobré, mrtvý. To není možný, tohle to je prostě... Taková armáda tady, to je hrozný. Strašný hardcore. Potřebujeme torčky. Já nemám. Ani styky. Máme uhlí? Máš při sebe uhlí či ne? Sorry. Ne, nic nemám. Počkej, já skočím domů. Toto tu vyhodím. To je fakt hrozný. Oh. Já ani nevím, jak dlouho teďko natáčíme. Ty jo! 26 minut. Dobrý, pohoda. Ne! Ne! Bože! Toto není dobré, toto ne. Byla jedna střela, tyjo. Běžíme nazpět. To není možný tohle už. Tyskale, to není žádný. Čau, teďko na tobě nemám čas, tyjo. kam jsem? Dolů. Musíme dolů. Dneska jsme tím neudělali žádný achievement. No tak to hej. Ale... Stačí ten boj, co tu ne. Máme ruce, ne? Jsme úplně armáda spásy, pojď. Ta, bude víc! Asi ne. Ústup, za náma skeleton! Zombie! Skeleton! Já mám torčky, pozor! Já nechci přijít za torčky! Já jsem to jedno zničil! Zabij mě, dělej! Nechceš, jo? Tak já si tě zabiju, já. Tak ne. Tak ne, no. Ten zabývá prenasleduje. Jako to je vička. Vič. To si děláš srandu. Zabila má vič. Proč jsem se... Co tady, takhle budeme prostě furt jenom dělat ironový svordy, furt jenom. Na. Všetky ztrátíme, všetky se nespavnou. Máme tam furt věci, musíme je najít. Pojď. To začíná být vážné. Musíme najít ztracené věci. Tu je ta víčka. Tady je mrtvá, to bylo rychle. Ztracené věci. Must go home. To je náš teďko úkol, který musíme teďko udělat. Ach se nedespawnly ty věci. Sorry. Nevadí, dobré, pohodě, jdeme. Prosím, nedespawni se, mám jednu torčku teďko. Já mám 15, takže pohodě. Já. Portni. Ale já nemám tvůj meč. Ne, prosím. Tak pojď dolů, bude tam, prosím. Ty my dneska tak failujeme, to je hrozný. To jsme začínali tak dobré. Už se to nedá. Nedá. To je pravda. To je náš příběh. Zombie. Zamri. Pojď pryč. Půj. Creeper. Pozor. Oni jdou, čap. zabít. No. Ups. To je jakože awesome. Tak do toho. Tak ne. Da. Papaj. To je jakože fakt těch spawnerů, kolik tam je, bože. Tak. Creeper, creeper. Wow. Dobrý, on byl ve vodě. Super. Odkiaľ jdu? Furt o tam tuď. No ty. To není možný, furt, tady jsme minule bojovali taky. To je, to mi fakt připomíná jako... to nepojde tak lehko. To je jak boj, no jasný. Máš meč? Tam je, tu, na schodoch, tu, tam, dobré. Jdeme. Ale kam? Skeleton. Nemůžu zas, proč ho nemůžu bouchat? To si děláš srandu, na, bojuj. Bojuj. Já nevím proč, nebo chci, najednou jsem to nemohl bouchat. Mám ty věci, mám je. Dobré. Skeleton. Dobré, já už nemám torčky, já jsem mal poslední torčku. Já nemám nic, ale já mám ty chainový věci a podobně. Odkud mám? Nemám meč? Že? Já jsem tě hodil. Aha, jaj. A já že proč mám meč? To je dobré. Tak nic. Tak fajn. Teď bude boj, jo. Musíme já mám 3 srdíčka. 2,5. Tak počkej, tady máš pumpkin pie. Papaj. Oh. A ještě, ne, bow, nebo rotten flash, ale to... Oh. A bow, dobré, to si opravím tento. Oni se tam zabíjejí navzájem, tak počkej, a teď tady bude někde spawner, tak počkej, to tady prokopu. Tu. No ahoj, čo pozeráš po mně? Co bys chtěl, zomřít bys si chtěl? No neboj, za chvíli to přijde. Za chvilku to přijde. Uvidíš. Teda už neuvidíš. Hele, pojď sem, tady jsme z druhé strany. No. Tak tady uděláme ambush z druhé strany, jo. Backdoor. Jako v Call of Duty. Rychle! Dobré. Jde to. Tak. Porti, rychle! Už zaportujem, dobré. Už jsem tu. Na! Na, vem to, dělej! Jsem tu, ha. Já to tam zadělám. Uá. Oj. Ty zemři. Zadělal jsem to tam. Dobré. To není nič, tu je len voda. Tady někde bude spawner, já to vím. To tuším. Všetky škaredé vajiny dať preč. Dobrý. Dobré. Co je tady dole? Tam dole zase něco je. A tam nemůžu. Já už nechci dobrodružství. Já chci poklidný život. Přesně tak. Tam nemůžem. No tak tam skvělý. Určitě ne. A... No a tu... Aha, Aha, vlastně tu jsme bolí. To je ta chodba. Tak fajn, získáme věci zpět, nebo ne věci zpět, znamená teda jako, ale... No, tu na asi, tu na ně. Musíme jít tamhle. Do tady zapopovat, se tady k tomu dostat. Pozor. No dobré, vyběhl hore. A další! Já mám 2 srdíčka. Toto je opravdu hardcore mapa. Nebo já nevím, aspoň se mi to zdá, nebo... Kolik je hodin? Za 5 minut půlnoc. Za 5 minut půlnoc, o. To bude pěkné. Aha, to je čo? Dobře, zapchaj vodu, jak máš bloky. Dobré. A teraz... Počkej. Ještě tady. Hop. Výborně. Hop. Ne, zase se zdal. Všude tady ta voda podělala. Hop. Je tam něco? Ne, to jsme, to, jak jsme to tady získali, jak jsme to tady udělali, no. Takže to takhle. Ježišmarja, já jsem se nějak bugdul. To tady jak je ten sousend, tak potom chodíš ještě chodíš pomalejc, to je strašný. Proto to, proto to jde tak pomalý po té vodě. Já ty vajny tady zničím a zároveň to tady teďko obkopu. Nebo já nevím, to tady někde musí být. Ups, já jsem se tu dal. No, voda! Žešikoň. Co je toto? Aha, to je ta naša chodbička. Jo, to tady teďko prokopu. Strašně veľa zombíkov tu počujem, nevím kde. Já taky. Počkej, co tady? No nevím, já nevím. Hrozný tohle, jako když tady jde. Strašně to. Pozor. To pod tebou prokopu. Aha. Tak tam někde bude spawner. Alebo čo je toto? Tamhle sugarcane? Čo? To je jako fakt? Se do něho jako dostat. To super, berem. To je úžasné. Bereme domů. A tam je cobblestone. A tam je... A to je čest... A to jsme asi otvorili, dobré, tak nič. Já to tady prokopávám. What? Kdyby náhodou. Zkusme se dostat nižšie, že či by tam náhodou nebylo něco. Voda. Tak. Voda. Tak fajn, tak počkej, tak půjdeme od tam tuď. Tam, jak máme tu naši cestičku, ne? No, tam. Naše cestička. Krásná cestička, že my jsme šli tady tudy dolů a my půjdeme tudy dolů. Dobré. A jdeme! Tu je vlastně, tu je hlina. Takže to... Aha, Berlínu! To jsou zombíci. Kamaráti! A veľa jich tam je. Hlina, to musíme strážit. To musím zobrať a hned jich zaniesť hore. A rovnou to tam hoď na ty. My jsme přišli o to vedro. Mám ho. Aha, super, dobré. Vždyť tak já vylezu nahoru a dám tam ty věci, protože tohle to už je opravdu hádka. Dobré. A ještě zober aj to. Co? Jo, tu hlínu. Máš ji? Dobrý. Já to začal nějakou... Vydržíme. Dobre, choď. Počkej, já mám... Tak, dobré. Já jich to budem sekať. Počkej, já jsem ti tu hlínu nedal. Stůj. No. Ale tak pojď nahoru. Jo, já se podívám, jak dlouho natáčíme. Wow. 37 minut. Bože. Takže já bych to asi ukončil. No, hore to ukončíme, vidíme pěkně do bezpečí a traskadě. Jo, tudy, počkej. Šup. A takto. Tady si uděláme jakože cestičku. Takhle. Tady ten sousen dám pryč a dám místo toho normální cobblestone. To je pěkný. Zároveň bychom se mohli podívat i tím, ne udělat. Mohli bychom se podívat i tím směrem, no vlastně ani ne. No, tady jako nemáme přístup zatím, takže to ještě tak potom. To hej. Tady je čestka! Cože? Co tam je? Semínka, golden nuggety. To semínka, super. Tři eply! Jo! Víš, co to znamená? Jo! Já už jsem si myslel, že dneska neuděláme fakt žádný jeden achievement a nakonec ano! Uděláme achievement a to musíme tudy. A ne takto? My jsme šli tady tudy jakože nahoru, víš co? Ne. Myslím, teda tudy jsme vždycky šli dolů, takže musíme takhle. Vykopita! Tak. A já to tady zakopu rovnou. Mám těch bloků nějak moc. Pozor! Koliko to je vody? A, už neteče. Takže já to vezmu, že budeme chodit tudy. A jdeme nahoru. Vykop to, ty máš krompač. Tak, tady uděláme schody tu. A ty ale jakože 37 minut tohleto. Že jsme tam byli... Enderman! Enderperla! Je tam nějaký achievement. Tak to zkusíme, počkej, tak ho tady zabugujem. Ale on tam je portnut, ne? Hej! Nic. A nic. No nic. Toto... Dneska fakt takový neštěstí, to je hrozný. Ten boj, to 37 minut jsme tam bojovali. Jau. Hele. Čo si začíná? Dneska fakt na nás jenom prostě všichni mají spadí, no to je strašný. Máš ty věci? Všechny? Hej. Tak to pojď nahoru. A nebo portni se na mě. Seber ty věci a portni se. Tak. Dobré, bezpečí. Tak. Ne, bezpečí. Všechno to jsem vyhodil. Mama je mrkvu. Tak a ty vem tu mrkev, nebo já vezmu ten golden apple. Koliko je těch mečů? A uděláme si Steveův apple. Jak se dělá apple? Nočův apple, ne? Nebo nočův apple. Steve. Ty tam dáš takhle ty golden nuggety, ne, kolem toho? No. A nic mi to neudělá. Čo? Nič? Nic, no. Ako je to možné? To zkus? No, to tam mi nezdá. Koľko máme golden nuggetiek? 13. A já jsem myslel, že máme viac. To fakt nejde. Čože? Co to? Jak to? Overpowered back to. Možno se musíme... No to je divné, to nevím. Tak já udělám aspoň to. Nebo ingot? No veď... Nevím, či ingot... Jestli není novinka, že musíš mít ingoty místo toho? Ozaj fakt, možno, že hej. No to by mě docela naštvali, no tak jako co se dá dělat, no. Musíme těch ingotů najít víc. No, takže ještě uděláme tu mrkev, ne? Mhm. A seedy. No a potřebujeme vodu. To bude rychlejší rást, tak jdem zabrat asi vodu. Kde máš ten kýbl? Tu, v ruky. Jo. Fajn. Takže já udělám ten dirt a tady mám golden hoe, nebo ne, to udělám... To si necháme, tak já vezmu golden hoe. Já to hodím nahoru, jo? Mhm. Jdem pro vodu, doufám, že tam bude. Zatím teda jsem aspoň, protože jinam to dát nemůžem, že jo? No. Tak, chcete ještě o tom nic? A... Tohleto. No, doufám, že to nebude žádný creeper, nebo něco také. Tak, pan creeper. Dobré, voda. Sem, ne. Tam bude voda, nekonečný zdroj, cože... A vodu dej sem. Proč zmizla? Jo, cože? Já jsem replaceol a ona zmizla. Tak to asi musíme spravit na povrchu, či? Buď na povrchu, nebo to vůbec nejde. Což by se mi zdalo divný teda. Tak zkusíme ještě na povrchu. Já jsem to hodil sem, ježiš, asi kolech, jak by to tady vyskočilo yellow stained clay. Jej. Tak to zkus. Nebo kde seš teďko? Jdem pro vodu další. Zkusit, já se killnu, abych měl. Ne, klil. Klil? Ne, klil zase. Kill, tak. Já se klilnu. No, pojď. Ne! Ještě jednou, tak. Počkej, jde pro vodu, už jsem tu. Tak, můžeš. No, pro tebe díru. No, dobré, tu to jde. Tak, fajn. Tak to když tak přesuneme nahoru, ale uvidíme, spíš asi ne. Nebo... Asi ne. A ještě jdem pro další. No. A nebo tak to už uděláme teďko za kamerou? No, dobré. OK. Tak. Takže doufáme, že se vám teda to video páčilo. Ak áno, samozřejmě zanechajte like. Ak nie, tak... No čo už s vámi, já nevím, no. Já vím, že bude dislike za to, že to je strašně moc obrovský. Jako sorry, ale... 44! A! 44 minutový video. My jsme si to ani neuvědomili, já jsem ani nevěděl, že tak dlouho nahráváme. A nebo nedáme to na dvě části? To je dobré. OK, takže to bude na dvě části, OK, dobře. Takže to bude na dvě části, doufám, že vám to teda páčilo. A samozřejmě komentujte, to nějaký pozitivní koment by potěší určitě. A nezapomeňte se přihlásit na odběr Vendalimu, ak nemáte teda ještě u něho. A samozřejmě u banána, pokud nemáte. No. A my se těšíme u dalšího videa. Ahoj! Čus!